Dobrý večer, já bych vás ráda přivítala na Noci pražských spolků, který pořádá projekt Praha město pro život, organizace Arnika spolu s městskou knihovnou. Jsme rádi, že jste dorazili, i když je takové pěkné počasí. Já jsem Alžběta Metková, budu dnešní večer moderovat a představíme si několik, nebo sami zástupci pražských spolků a organizací sami představí, co vlastně dělají a proč. Něco konkrétnějšího, proč jsme se tady dneska sešli, poví v zápětí Anna Vinklárková z Arniky a já nebudu už nějak dlouho zdržovat a nebudu představovat teďka ty jednotlivé hosty, protože princip toho dnešního večera je právě v tom, že se představí oni sami, ale potom, až skončí všechny tyto prezentace, bude docela dlouhý prostor na vaše dotazy, protože chceme, aby to byl asi hlavně večer o sdílení, než o jenom o nějakém hrnutí faktů z hora dolů. Takže já už opravdu nebudu zdržovat a předávám rovnou slovo Aničce Vinklárkové z Arniky. Ještě jednou díky, že jste přišli. Tak já ve svém krátkém příspěvku shrnu, proč tady dneska jsme a zároveň tím shrnu, co vlastně v Arnice děláme. My jsme z pražské kampaně Arniky. Arnika má jinak poměrně dost témat, kterým se zabývá a spojícím prvkem je ochrana životního prostředí a zároveň zapojení veřejnosti do otázek, které se životního prostředí týkají. Takhle většinou vypadá moje práce, to úplně vpravo jsem já a proti mně sedí zástupci města, zástupci developerů, zástupci magistrátů státní správy i samosprávy a zástupci městských částí a jejich právníci. A já jsem zjistila, že jsem vlastně, nebo jsem si připadala v té svojí práci docela jako osamoceně. A pak jsem zjistila, že je v Praze spousta dalších aktivních lidí, kteří něco dělají a mají to dost často podobně. Tak jsem si říkala, že by bylo dobré si tady vlastně navzájem říct, co děláme a zjistit, jestli nemůžeme si nějak vzájemně pomoct nebo se nějak vzájemně inspirovat. My děláme nějaké třeba dílčí věci s některými spolky, tady s mnohými spolky přítomnými spolupracujeme, řešíme nějaké drobné věci přímo někde v místě. Hodně se zabýváme osvětovými a popularizačními aktivitami, což u témat, jako je územní rozvoj a klimatická změna, a u takto vlastně náročných témat je někdy docela obtížné, ale snažíme se, aby to bylo prostě nějakou zábavnou a srozumitelnou formou. Hodně organizujeme vycházky, debaty a další akce pro veřejnost. A hodně jsme oslovováni spolky z různých částí Prahy, ale třeba i z republiky, ať řešíme nějakou jakoby kauzu, kterou oni řeší. A přiznám se, že na to prostě nemáme kapacity. My můžeme řešit občas nějakou kauzu, ale nemůžeme řešit vždycky všechno, i když bychom samozřejmě rádi. A z těch věcí, které se vlastně v Praze dějí, tak my si jako své vybereme většinou ty, které považujeme za opravdu s prominutím nějakou hodně velkou prasárnu, anebo něco, co je vlastně takový precedent do budoucna, který by mohl Prahu nějak ovlivňovat, nebo to, co se v Praze děje. Co považujeme za svoji opravdu velmi důležitou roli, je třeba o těch věcech informovat, i když je neumíme vyřešit. A z těch kauz, kde vlastně, který se třeba jako ujmeme, tak tam se snažíme ty kauzy opravdu dotáhnout. Jeden z našich největších úspěchů je, že jsme vyhráli u nejvyššího správního soudu tady v kauze povolování budovy od Záhy Hadid, kde nám dal nejvyšší soudní soud za pravdu. My jsme se teda soudili s magistrátem, ne s Pentou, ale ten soudní spor jsme vyhráli. Myslíme si, že je hrozně důležité vlastně na ty věci upozorňovat a dělat kampaně ve veřejném prostoru a zároveň, že je strašně důležité přinášet nějaký odborný názor do té debaty a přinášet nějaká data a ty věci ukazovat v souvislostech. A když už vlastně se dostaneme do té fáze, že umíme ukázat nějaká jakoby data, tak je pak důležité upozornit na to, co se děje a říct, co je špatně a zároveň říct, jaké by mělo být řešení. Tady je vlastně ukázka jedné naší kampaně, kde se nám povedlo propojit 150 spolků napříč republikou a požadovat konkrétní úpravu konkrétního paragrafu stavebního zákona, což se nám nepodařilo prosadit přesně to, co jsme chtěli, ale podařilo se nám prosadit nějaká dílčí úprava, takže díky tomu teď od 1. července platí posílení práv veřejnosti v případech, které se týkají právě třeba kácení stromů při povolování staveb nebo ochrany zvláště chráněných druhů.
A to si myslím, že je nejdůležitější část naší práce. A to je i ten důvod, proč tady dneska jsme, abychom si ukázali, co všechno řešíme a co vlastně je potřeba posunovat někam dál na nějakou systémovou úroveň. A já už nebudu zdržovat a předám slovo dál jednotlivým spolkům, aby měli možnost představit svoji práci a třeba si pak na závěr v diskuzi řekneme, kam se můžeme společně posunout. Tak já moc děkuju Aničce a rovnou bych tedy vyzvala prvního řečníka, kterým je Tomáš Klouček ze spolku Naše Malešice. Dobrý večer. Já jsem Tomáš Klouček z Českého svazu ochránců přírody, který sídlí v Malešicích v Praze 10 a věnuje se, jak už vyplývá z názvu, jsem to někam posunul už rovnou dál, věnuje se ochraně přírody, ale i mnohé další komunitní činnosti v místě, proto tam byly zmíněny ty Naše Malešice. Fungujeme už od roku 1980, ale tehdy jsem se toho já osobně účastnil velmi, velmi pasivně, maximálně na brigádách a exkurzích, ale v roce 89 jsem s kamarádem založil dětský turistický oddíl Gingo, který v tomto roce oslavil 35. narozeniny a funguje doteď. Proč začínám takovou historií? Protože je to vlastně pro nás důležitý, protože z toho oddílu nám postupně začaly odrůstat děti. Od roku 2000 jsme taky rozšířili o péči o malé děti a od roku 2004, když jsme nechtěli přicházet o ty odcházející děti, které odrostly a už se nechtěli věnovat oddílu, tak jsme pro ně vymýšleli další činnosti, takže jsme začali dělat ekoosvětové akce pro veřejnost, začali jsme dělat Den země, který má teďka už 20letou historii, tím pádem cestovatelské promítání, péče ochráněná území v Praze, ptačí budky, krmítka, hmyzí hotely, provozování ekoporadny. To všechno se nám vlastně rozšíření té činnosti dařilo díky tomu, že máme ten vlastní odchov, což je jako krásný. Scháníme samozřejmě i dobrovolníky jinou cestou, ale není to tak krásný a dobrý, když si to dítě v tom oddíle vychováte, v tom oddíle mladých ochránců přírody, tak potom k tomu má vlastně úplně jiný vztah. Tím, tak jak působíme vlastně v těch Malešicích, tak jsme tam i v roce 2011 založili takovou iniciativu dalších dobrovolníků, dalších sousedů, kteří nemají vztah jenom k té přírodě, ale k tomu místu. A děláme tam různé komunitní sousedské akce, fotovýstavy, Zažít město jinak, to bude zrovna tuhle neděli, pořádáme posunutý kvůli velkým dešťům ze 14. Sbíráme od toho roku 2011 informace a archivní materiály o naší čtvrti, zabýváme se záchranou místních památek, pořádáme akci Malešický blešák, sportovní turnaje a vydáváme osvětové publikace. Začali jsme dělat naučné stezky, právě velkou, takovou nejvymazlenější stezku jsme udělali u nás v Malešicích a budujeme tam opravdu pevnou komunitu. Tady to je v roce 2013, kdy jsme otevírali malešickou naučnou stezku svatého Josefa a pokračovali jsme pořád dál a následně jsme propojovali i místní spolky do komunity, iniciovali jsme vznik nějakých dalších spolků v tom místě a zapojovali jsme se do iniciativy Po Praze 10 a vytvářeli komunitu. Společně s těma spolkama jsme začali vydávat společný leták akcí, který v Malešicích běží. Účastnili jsme se čtyřikrát participativního rozpočtu Prahy 10, kde občané hlasovali o těch projektech. Čtyřikrát se nám podařilo, že náš projekt byl uskutečněn. Jednou to byly hmyzí hotely po desítce, jednou knihobudky,
potom projekt Malešického pěkniště a vlastně jako první, ale realizace byla poslední, bylo odpočinkový místo u Výklenkové kapličky, pětní odpočinkový místo k bitvě u Prahy. Takže tady nám malešický soused nakreslil takový rozcestník našich činností. Kdyby vám ten obrázek připadal povědomí, je to Marko Čermák, který kreslil rychlý šípy, tak pro nás nakreslil tady ten rozcestník a ani tady na tom rozcestníku není všechna naše činnost. Například teďka vrcholí ta naše místní iniciativa v tom sběru archivních materiálů a vydáváme letos Malešickou kroniku po 5 letech prací, která je opravdu nabitá informacema o historii čtvrti, archivníma mapama, archivníma materiálama a událostma, které ještě nikde nebyly zveřejněné, tak všechno najdete na 256 stránkách tečla do tisku, takže vyjde na konci listopadu. Práce opravdu, jak na kostele, nedokázal jsem si představit na začátku, co to může všechno znamenat. Nicméně dostávám se k hlavnímu tématu. Jak jsem říkal, od roku 2004 děláme Den země, který nyní už třetím rokem postupně přetavujeme na značku Ecofest. Rozdíl vysvětlím, Den země byl určený pro děti, Ecofest je opravdu festival ekologických organizací s jakýmkoliv tématem zeleným, udržitelným. Takže je to právě i příležitost tady pro vás, pro všechny kolegy, abyste navštívili Ecofest ten příští jako spolupořadatelé. Minule tam bylo 70 spolků, když bylo hezký počasí loni, navštívilo ho 5000 návštěvníků. Letos nám pršelo, tak to navštívili jenom 2000, protože to je vždycky v Malešickém parku. Ale my těm spolkům, kteří si tam připravili nějakou aktivitu pro ty příchozí, tak dokonce z našich grantů vlastně platíme za tu aktivitu, takže se snažíme, aby to bylo udržitelné a aby tam bylo co nejvíce organizací různého zaměření v tomto našem společném oboru. Takže Ecofest, pozvánka i pro všechny z vás. Příští ročník bude 26. dubna 2025, v sobotu. Zapište si to rovnou do svých kalendářů a doufám, že se tam uvidíme jak s váma návštěvníkama, tak doufám, že se přihlásí mnohé spolky z vás a budete to pořádat společně s námi. Už jenom poslední taková budoucnost našeho spolku, kdy se snažíme o záchranu Malešického zámku, což je ten objekt tady, o jeho přebudování na kulturní centrum společně s hlavním městem Prahou. Na to jsme vytvořili i spolek spolků Kanevále, ale to je dlouhá budoucnost, ještě práce před náma na oživení Malešického zámku. I když už to taky trvá 5 let, tak ještě to bude trvat mnoho dalších let. Děkuji vám za pozornost. Tak moc děkuji Tomáši Kloučkovi a nyní se mikrofonu chopí Tomáš Friedrich z Holešoviček pro lidi. Tak dobrý den, jmenuji se Tomáš Friedrich a přišel se vám představit spolek činnost spolku Holešovičky pro lidi. Zastupuju tady Michala Trníka, hlavního hybatele našeho spolku, ale dneska vám budu muset stačit já. Takže našemu spolku šlo původně primárně o to lobovat za zatunelování nebo zahloubení ulice v Holešovičkách. A vlastně, aby na povrchu vznikla klasická městská třída s dvouma pruhama a případně s nějakou tramvajovou dopravou. Jenže po několika letech se to Michalu Trníkovi zdálo málo, že je to vlastně takové
že to neoslovuje příliš tak veřejnost, tak se rozhodl, že začne dělat i jiné akce. Takže vlastně ten spolek byl založený v roce 2017 a v roce 2020 jsme podali žádost o grant k nadaci VIA. Grant se nám podařilo úspěšně získat a získali jsme díky tomu 500 000 korun vlastně na uchopení a smysluplnou revitalizaci veřejného prostoru kolem vily Hercovka. To nás vlastně velmi rozhýbalo a začali jsme pořádat mnoho veřejných akcí. Současně s tím vlastně v roce 2001 vzniká odnož spolku Holešovičky pro lidi, a to Park Hercovka. Dále se nám podařilo vypůjčit si vlastně to území toho parku, aby jsme tam mohli například sázet stromy a dělat podobné věci. Tady vlastně máte mapičku, kde je vidět, teď nevím, jak se svítí, takhle asi, ten Park Hercovka, to naše zájmové území, je vlastně primárně tady to území, přičemž vlastně celé to širší území je torzo bývalého sadu, který zhruba do roku 2000 intenzivně zarůstal náletovými dřevinami, a potom v roce 2000 byly ty náletové dřeviny vymíceny, ale vlastně z toho ovocného sadu zbylo jenom málo, protože když jsou ovocné dřeviny v zápoji, tak vlastně dřív nebo později umírají. Tady jenom takový, to jsou naše poslední akce za poslední cca 3-4 roky. Ty červeně zvýrazněné, to jsou akce, které přímo souvisely vlastně se životním prostředím, kdy jsme vysazovali ovocné stromy a rozmisťovali ptačí budky a podobně. Teď už budou fotky z našich akcí. Vždycky nejdůležitější je přitáhnout lidi na tyhle ty akce, a když už lidi přijdou na úklid, tak je velká pravděpodobnost, že pak dorazí vlastně i na další atraktivnější akce. Prostě i když tam uklízíme skoro a každý rok, tak vždycky vlastně nazbíráme několik pytlů v tom širším okolí, protože část toho území je stále velmi zanedbaná a stává se tak místem, kde přebývají lidé bezdomova a narkomané. Tady vlastně máme první sousedské plánovací setkání, které je na základě toho, že jsme dostali ten grant od tak nadace VIA, tak to bylo podmíněné tím, že vlastně toho plánování se bude účastnit širší veřejnost. Takhle vlastně vidíte takové papíry, které byly rozdané mezi lidi, a ty tam lepily papírky, co se jim na tom území líbí, co se jim naopak nelíbí a co by chtěli změnit. Vlastně jedno z největších témat, na kterém se lidi shodli, tak to bylo právě téma týkající se ovocného sadu a zeleně obecně. Jedna z prvních akcí, kterou jsme tam uspořádali, byla Hercovka jinak, byla to akce v rámci Zažít město jinak, a poprvé se nám tam podařilo přilákat tak několik desítek lidí. Vlastně součástí toho už si mohli lidi adoptovat například ptačí budky nebo hmyzí hotely, které jsme později do parku instalovali. Jedna z dalších akcí byl třeba například lampionový průvod, kde jsme využili site-specific místa, které bylo zarostlé, tak jsme mezi tím roštím vlastně vystříhali takové cestičky, vytvořili takové pokojíčky, a vlastně to bylo, a vlastně vznikla takové zajímavé setkání na zajímavém místě. Dokonce se nám podařilo angažovat pana Vávru, výtvarníka, architektka a divadelníka, který ještě s nějakými dalšími lidmi vlastně vytvořil takovýhle murál, kousek od parku u garáží. Další akcí pravidelnou teď už, kterou pořádáme, tak jsou čarodějnice, a ty vznikly čistě proto, že městská část tam vyčistila část tak území, ale to dřevo nebo ty zbytky tam vlastně nechala, takže jsme si řekli, že bychom toho mohli využít, a všechno jsme spálili. Jo, už to bude. Tady jsme měli i letní kino, instalovali jsme knihobudku,
A tady vlastně můžete vidět tu jednu z největších instalací, kde se utopilo nejvíc a peněz, a to je vlastně revitalizace takových cihlových teras. A ty pak můžou sloužit právě k nějakým dalším akcím, jako je například Halloween, nebo ty terasy můžou sloužit jako místo pro různé stánky, jeviště, pódia a podobně. A teď se dostávám k tomu tématu, kvůli kterému jsem původně chtěl tady mluvit, a to je výsadba ovocných stromů. Nejdůležitější je si najít správnou školku. Já vám můžu doporučit tady ovocnou školku Buřil, která je v Dolních Beřkovicích, specializující se právě na pěstování ovocných stromů. Důležité je dobře ukotvit a případně přidat nějaký kompost nebo biouhel do té výsadbové jámy. Další alfa omega, možná ta největší, je postarat se o zálivku. Když budete někdo vysazovat a nemáte v blízkosti nějaký zdroj, tak bych doporučoval se do toho vůbec nepouštět. Tady vidíte, že je to atorze toho starého sadu a my jsme se rozhodli vlastně vytvořit nový rastr, aby ty staré stromy mohly dožít, protože už jsou fakt na hraně životnosti a mezi tím, co budou tak dožívat, tak vlastně vyroste nový rastr. Tady vidíte jenom takový příklad, jak ty staré stromy vypadají, že byly někdy jako v minulosti velmi neodborně ošetření a že díky tomu vlastně už ta jejich životnost je velmi limitovaná. Tak to by bylo asi tak všechno. Tak, děkuju. Díky moc. A teď je na řadě Petra Ráchel-Beránková z komunitní zahrady Libóza. Dobrý večer, děkujeme za pozvání. Já tu dneska reprezentuju komunitní zahradu Libóza, kterou jsme vytvořili společně ještě s mými sousedkami Vendulou Gohovou a Lenkou Špičákovou. Komunitní zahrada slouží nejenom jako zahrada, ale vytvořili jsme ji vlastně úplně s myšlenkou udělat takový venkovní obývák pro Liboc, což je část Prahy, ve které žijeme. Odkud to celé vzniklo, tak my jsme se vlastně zúčastnili úplně prvního ročníku participativního projektu v Praze 6 a podařilo se nám vyhrát. Z toho jsme měli velkou radost, protože tam je to důležité, že když něco takového vytváříte, tak máte tu podporu lidí a ten participativní projekt tenkrát byl nastaven tak, že se hlasovalo pro i proti, nevím, jestli to mají všechny, oni trošku ty participativní projekty mají různé formy. Takže jednak jako hodně lidí je pro a zároveň nemoc lidí je proti a to nás potěšilo. Tohle je úplně výchozí situace. My jsme chtěli, nebo hledali jsme prostor, kde by se mohly uskutečnit různé sousedské aktivity, které v Liboci probíhají, ale bylo jich málo a nebylo je moc kde dělat. A sešlo se to vlastně s tím, že zrovna probíhala revitalizace pozemků v Liboci, kde předtím bývaly zahrádkářské kolonie, ale byly poměrně dost neudržované a bylo tam hodně nepořádku, někteří se tam i báli. Tak tohle byl náš výchozí stav, kdy vlastně magistrát ten prostor vyčistil a vypadalo to zhruba takhle, ta řepa tam samozřejmě nebyla. No a takhle to vypadalo vlastně po té realizaci. Ne samozřejmě všechno jako vzniklo z toho participativního projektu. I úředníci z Prahy 6 se rozkoukávali, protože to byl první ročník, takže jsme tak hledali společně ty cesty. Ještě máme trošku komplikaci tím, že pozemek není Prahy 6, ale je magistrátu, takže jsme jako oběhávali toho hodně. A museli jsme toho hodně vyřídit a hlavně jsme si teda kvůli tomu museli založit ten spolek. Ale podařilo se to a vlastně potom díky tomu, že jsme to nějak všecko dali dohromady a vytvořili si v rámci toho participativního projektu moc pěknou projektovou dokumentaci, která vytvořila zahradu tak, aby byla dlouhodobě udržitelná, tak jsme potom žádali o další grant na magistrátu a z toho se vlastně podařilo vytvořit takové prostě základní prvky, které jsme v té zahradě potřebovali. Byl to altán, byla to nějaká odpočinková mola, byla to další
další jako úpravy na tom pozemku a první vyvýšené záhony, protože jsme tam chtěli vytvořit i tu zahradničící komunitu. Tadyhle jsem dala jenom fotku, když se nám to všecko podařilo, ono to všecko takhle vypadá rychle, ale trvalo to všecko celkem asi 3 roky, než se tohle podařilo vybudovat. A sama, když jsem tu prezentaci připravovala, tak mě jako velmi potěšilo, že vlastně řekla bych, že zhruba 60% těch lidí, kteří na té fotce jsou, tak jsou s námi do dneška. Ty děti jsou mnohem větší a jsou tak jako spjatý, jak tady říkal Tomáš, už prostě jsou zvyklí v tom místě pobývat. Máme tedy zahradu, ladíme ji permakulturně, používáme prostě vyvýšené záhony, lidi se podíleli na tom jejich budování, tak aby jako úplně opravdu od začátku věděli, jak to funguje, sami si potom na těch záhoncích hospodaří, mají to rozdělené, jsou vlastně jako naši členové. Zároveň jsme vyrobili komposty, který je v mapě kompostérů, takže tam můžou přicházet i jiní občani a můžou tam vyvážet svoje komposty. Už ho budeme i rozšiřovat, protože už nám nestačí. Takže to je jako úplně gro té zahrady. A na to se potom nabalují takové jako drobné činnosti, kdy se právě snažíme zkoušet různé věci. Takže vznikla nám třeba permasemínko na naší zahrady, to znamená, že sbíráme semínka z těch vypěstovaných plodů a zase je používáme zpátky. Zkoušíme zavlažovací nádoby, protože nejsme jako napojení na vodu, musíme sbírat dešťovou vodu, i tohle to řešíme. V rámci těch našich potom dalších akcí zkoušíme inokulování hub, a nebo tady vpravo dole moje oblíbená fotka, to je první fazolová paštika vyrobená pro sousedskou snídaní jako z fazolí, které vyrostly přímo v Liboze. Tak my se prostě bavíme takovými drobnostmi. A ta fotka uprostřed, ta je z naší kadibotky, která je zase vytvořená jako separační záchod. Nevím, jestli to znáte, odděluje se tam tekutá a tuhá složka a opravdu to jako vůbec nesmrdí, je to strašně příjemná záležitost a hrozně hezky nám to v zahradě funguje a teďka sbíráme fotky výhledů z kadibutky. Tak, my, jak jsem říkala, vlastně všechno to vzniklo na základě toho, že existovaly a existují dneska už mnohem rozšířenější sousedské vztahy v Liboci. Já vždycky říkám, že žijeme na vesnici v Praze a už dřív se konaly sousedské snídaně a konalo se zpívání kolet na Štědrý den. Tak teď prostě máme mnohem víc prostoru, je to příjemnější a je i na těch fotkách vidět, že se může účastnit víc lidí a zpívání kolet už máme opravdu, jako tam přichází strašně moc lidí a je to hrozně hezká záležitost. Tak a kromě toho Liboza funguje jako open air venue, bylo to jako jedna z těch myšlenek základních, že vlastně do té Liboce přitáhneme i kulturní akce. Snažíme se je ale vždycky jako pojmout tak, aby byly krásné v tom prostoru, aby si je lidi užili v té zahradě, protože vlastně všechno je to postaveno na tom, že se snažíme o sounáležitost jak mezi lidmi, tak mezi lidmi, co tam žijí a tím prostorem, ve kterém žijí. Takže tady je třeba ukázka ze Site Specific výstavy, v rámci které vznikla kuchyňka pro děti. Ukazujeme, jak se dají prostě různě zužitkovat jako ke kráse věci, které tam všude kolem nás jsou. A tady moje oblíbená, prostě to byla zahynulá líska, nebo líska, která jako odcházela a vlastně ten umělec z toho vytvořil takovýhle dílo, zavrtal ty pruty zpátky zase jako takový koloběh života. Krom toho se snažíme, protože teď jsme se hodně soustředili na ten kulturní program, tak se ho snažíme dělat hodně široký. Zkoušíme, jak vypadá divadlo, zkoušíme, jak vypadá letní kino. Máme svátek světla, nevím, jestli znáte, z Roztok u Prahy, takže to jsme pojali vlastně podobně. I jsme v tom prvním ročníku hodně spolupracovali, spolupracujeme i nadále. A naopak zase zkoušíme to, jak to vypadá na podzim, jak se dá osvítit kompost, jak se dají osvítit záhony. Přijďte se podívat, je to moc hezký.
Naší sezónu lemují dvě slavnosti, jedna jarní a jedna podzimní, a ta je koncipovaná hodně pro rodiny s dětma, takže jsou tam vždycky akce pro děti, divadlo pro děti, koncerty pro dospělé. Je to prostě i taková multigenerační záležitost, což se nám na tom taky strašně moc líbí. Máme do zahrady zapojenou mateřskou školku, která tam má svůj záhon. Chodí nám tam klienti z Domova svaté rodiny, kteří jsou taky od nás z Liboce. Takže je jako moc hezký, jak se tam vlastně pořád ta podobná komunita schází a postupně se rozšiřuje. Já vás jenom poprosím trošku zrychlit, už přetékáme. Už jsme úplně na konci. Mě dostala jsem za úkol, jako s čím se potýkáme, tak jenom možná asi to nejdůležitější pro nás, že něco vybudovat a sehnat ty prostředky na něco, co se buduje, je, bych řekla, poměrně jednoduché. Já teď odhlídnu od všech těch peripetí. Ale co je docela náročné, potom už jako schánět ty prostředky na ten provoz a údržbu a to, že to jako potřebuje nějak běžet, a že to nemůžete dělat jako 10 let furt jenom z dobrý vůle, tak to možná jen tak na závěr. Díky moc. Tak my děkujeme a teď poprosím Jana Vocela z Krásných Kobylis. Tak dobrý den, já se jmenuji Jan Vocel a reprezentuju tady spolek Krásné Kobylisy, který bych vás chtěl tady představit a zároveň vám představit jeden z našich projektů, který se týká právě adaptace na klimatickou změnu. Nejprve si řekněme vlastně, v jakém prostoru se pohybujeme. Toto je sídliště Ďáblice, které patří k jedním z nejhezčích sídlišť České republice. Jak můžete vidět, tak je velmi ceněno pro svoji architektonickou i urbanistickou koncepci. Je plné zeleně, vlastně tranzitní doprava je vedená kolem toho sídliště, takže je to relativně i bezpečné sídliště a zároveň je tam velmi velkorysá, vlastně taková decentralizovaná občanská vybavenost skrze různé jakoby školské zařízení, domovy pro seniory a okrsková centra vlastně služeb a obchodů. Tohle je jedno z nich, to je okrskové centrum v ulici Tanvaldská. Jak můžete vidět, tak vlastně ze tří stran, což tady vpravo není moc vidět, ale ze tří stran je vlastně obehnáno výškovými bytovými domy a mezi nimi se tedy nachází nízká zástavba, kde najdete samoobsluhu, najdete tam restauraci a fitness a najdete tam další drobné služby, včetně tady toho malého náměstíčka. V roce 2017 se společnost CPI, která tento objekt spolu s dalšími nepřátelsky převzala, tak se rozhodla a oznámila revitalizaci celého tohoto objektu a ta revitalizace vypadala následovně. Jo, takže to je ona, to je ta revitalizace. Jo, takže jak můžete vidět, typický příklad takové jakoby predátorské zástavby, kdy se vlastně jakoby ta zástavba tyčí do co nejvyšší možné jakoby výšky, jo, zároveň je tady trošku ponížená, aby tam bylo správně jakoby to oslunění, jo, ale jinak de facto naprostá likvidace toho veřejného prostoru, toho centra služeb a tak dále. No a samozřejmě vypukla mela, sídliště se sjednotilo a rozhodlo se vlastně proti těmto developerským projektům bojovat. A to byl zároveň moment v tom roce 2017, kdy vznikl spolek Krásné Kobylisy a kdy jsme teda vlastně integrovali ty aktivní občany z toho sídliště a rozhodli se, že s tím něco uděláme. Nechci teď přímo probírat tuhletu kauzu, protože to není obsahem mé prezentace, ale jenom zmíním, že vlastně výsledkem celé této kauzy bylo vytvoření územní studie, která slouží jako podklad pro rozhodování v území. Velmi ochotně nám vlastně se do toho zapojila i naše městská část, spolek i další zástupci SVJček a musím říct, že ta územní studie přes všechny ty peripetie, kterými si musela procházet, je ve výsledku hodně dobře přijatá a vlastně reprezentuje téměř vše, co jsme my jako spolek Krásné Kobylisy do ní chtěli propsat, včetně jakoby omezení té výškové zástavby na těch včelách na 3 patra.
Teď si řekněme, teď si představíme ten spolek jako takový. Spolek Krásné Kobylisy je masový spolek, kde je několik desítek lidí a ti lidé nejsou jakoby odborníci na to, co víceméně jakoby řešíme. To znamená, nejsou odborníci ani na architekturu, urbanismus, ani na životní prostředí. Čili my vlastně veškeré naše aktivity, které děláme, tak vždycky děláme ve spolupráci s někým. Máme mnoho partnerů na to, čili já bych teď jenom v rychlosti je představil. Pro nás vůbec nejdůležitější jsou ty SVčka, bytová družstva. Myslím, že to je takový trošku unikát, protože nám se opravdu podařilo od toho roku 2017 de facto získat si podporu téměř všech SVček na tom sídlišti a ta podpora je opravdu velmi ceněná, protože to je finanční podpora, zároveň to je podpora i co se týče distribuce informací, to znamená, že stačí je prostě kontaktovat, poslat jim nějaké jakoby e-maily a oni to hned pošlou už na všechny své obyvatele, což je jako opravdu nenahraditelná pomoc, které si hrozně moc vážíme. Městská část Praha 8, ta nám pomáhá vlastně pořád v té kauze CPI, pomáhá nám vlastně velmi dobře a v mezích toho, co jakoby samospráva umožňuje, protože jak víme, tak existuje, že přenesená působnost státní správy a do toho jakoby městská část jako nezasahuje, čili městská část tuhle tu chvíli jakožto účastník těch řízení podává námitky a zároveň vlastně přijímá usnesení na všech svých úrovních, že nesouhlasí s tou výškou zástavbou, kterou tam chce CPI udělat. Pak je tady Arnika, tak tady bych chtěl hodně pochválit nebo poděkovat vlastně Arnice za to, jak jakoby nás podporuje. Díky ní vlastně sázíme stromy, což můžete vidět tady vpravo přes její granty. Pak je tady nadace VIA, skrze kterou zase získáváme finance na naše právníky právě v kauze CPI. Agentura Koniklec, s ní řešíme ten adaptační projekt, který vám za chvilku představím, ale chtěl bych taky zmínit spoustu jakoby poradců, jako je třeba pan architekt Petr Klápště nebo paní historička architektury Hanka Řepková, kteří nám taky hodně jakoby pomáhají, včetně samozřejmě našich právníků. Tak a teď už půjdeme k tomu samotnému adaptačnímu projektu. To, co vidíte tady vlevo, tak je taková historická mapa sítí, a já bych vám chtěl říct vlastně, jak to sídliště fungovalo. Ono, když se postavilo, nebo když se začalo stavět v tom roce 1969, tak bylo hodně jakoby na tu dobu moderní, hodně jakoby pokrokové a jeden z takových prvků, který tam byl takzvaný letní vodovod. Ten letní vodovod vidíte tady, jsou to takové větve, které se jakoby linou tím parkem a vůbec tou zelení. A tenhle letní vodovod prostě měl funkci jednak jakoby toho zavlažování té zeleně a zároveň vyživoval v létě ty vodní prvky, z nichž jeden vidíte třeba tady, to už je poměrně stará fotka, třeba 10 let, to už tam neexistuje, což byly různá mlhoviště, ale i fontánky a tak dále. No a vlastně tady ten letní vodovod je takový trošku symbol toho, jak prostě to sídliště jakoby v čem už jakoby dnes nevyhovuje, protože ten letní vodovod v současnosti už se nevyužívá z nějakého důvodu, buď už zastaraly technologie, nebo je neekologický, zkrátka už to jakoby není něco, co v současnosti lze jakoby oživit. Ale naším cílem je ho oživit v nějaké jako modernější podobě, tak aby třeba ta závlaha pak těch zelených ploch byla takhle jakoby automatická, jak vidíte tady, a zároveň, aby nebyl vlastně napouštěn pitnou vodou, protože tak to bylo dřív, že ta pitná voda prostě byla napouštěná do toho letního vodovodu a s ní bylo zavlažováno, což je samozřejmě dneska jako nesmysl, protože vy, že jo, nemůžete takhle plítvat vodou, takže jsme se rozhodli, že zkusíme vymyslet projekt, jak by se ten letní vodovod vyživoval, a to nejlépe samozřejmě dešťovou vodou. Tak a teď už jsme u toho projektu. Jo, ten projekt vlastně pro nás, nebo my jsme na tom spolupracovali s agenturou Koniklec, takhle ten projekt vypadá, agentura Koniklec si to celé takhle jakoby zanalyzovala, zjistila si, proč je důležité vlastně jakoby zavlažovat tu zeleň, jaké tam jsou teploty, a zjistila, že vlastně ta dešťová voda teče do kolektorů, v těch se napojuje na jakoby odpadní vodu, takže by bylo velmi jednoduché to vlastně odpojit, vyvést jakoby před ty bytové domy a vyvést to takhle do akumulačních nádrží ven. A teď samozřejmě tohleto je studie proveditelnosti, čili my v tom chceme pokračovat a vyřešit i takové ty problematické otázky typu, kdo to bude platit, protože nová zelená úsporám teď jako neumožňuje podporovat pouze jakoby vodní nebo dešťovou problematiku. Zároveň samozřejmě vyřešit i vlastnické vztahy, protože máme tady soukromý dům, máme tady předtím pozemek hlavního města, který je svěřený městské části, čili kdo by pak třeba jako platil tu údržbu toho vůbec procesu, na co by se ta voda využívala a tak dále. Takže to jsou otázky, kterými se chceme věnovat do budoucna. A já vám tímto děkuju za pozornost a těším se na další blok.
Díky. A teď bych poprosila Štěpána Říhu. Tak dobrý den, já se představím, jmenuji se Štěpán Říha a jsem hlavní koordinátor projektu Metrofarm a současně vlastně i jeho zakladatel. A projekt Metrofarm funguje pod spolkem Udržitelný rozvoj. Náš projekt Metrofarm vlastně v tuhle chvíli zastřešuje tři lokality, na kterých provozujeme městský komunitní zahrady a městský farmy. Projekt vlastně funguje, teď už to bude 4-5 let. Tady to je vlastně první fotka z naší takový vlastně základní lokality na Císařském ostrově, kde máme k dispozici zhruba hektar magistrátního pozemku, vlastně docela štědrá plocha pro komunitní zahradu. Vlastně součástí těch našich prostorů jsou jak prostory pro individuální pěstování, tak prostory pro nějaké společné pěstování, kde lidi mají možnost se zapojit a získávají tak nejenom vlastně úrodu, že se vlastně za ten svůj čas dostanou část těch výpěstků, ale získávají i znalosti od zkušenějších zahradníků nebo zahradnic. Takže tohle je vlastně třeba fotka zrovna z Císařského ostrova, z takzvaného produkčního políčka. Vlastně, protože jsme i městská farma a vlastně kompletní farma hospodářství určitě zahrnuje i hospodářský zvířata, tak vlastně i na těch jednotlivých lokalitách se staráme, většinou to jsou vlastně spíš drobný hospodářský zvířata, ať už to jsou kozy nebo slepice nebo samozřejmě třeba včely, tak tady zase jsou vidět kozy na Císařském ostrově. No a vlastně naše další lokalita, kam jsme se rozšířili po roce a půl na Císařském ostrově, tak je lokalita v Jinonicích, kde jsme získali 2 hektary magistrátních polí. Máme asi na 10 let propachtovaný a zase tam úspěšně zkoušíme vlastně takovou polní verzi komunitní zahrady, kde lidi nemají na rozdíl třeba od Císařského ostrova 5 m² k dispozici pro pěstování, ale tady mají třeba 100 metrů nebo i někdo víc. A vlastně je super, že se i tady ten model vlastně toho, že vezmete pole, kde nic není, není tam vlastně třeba ani oplocení, který nebylo na začátku, není tam žádná dodatečná závlaha, takže vlastně ty lidi z okolí to i přesto baví, i přes nějaký takovýhle vlastně peripetie počáteční, kde jim nic nevyroste, sežerou to prasata nebo slimáci a oni vlastně i tak pokračují dál a učí se to a nějak jako se to prostě vyvíjí, takže vlastně v Jinonicích je teďka asi 40 individuálních pěstitelů, takže máme plně naplněnou tu kapacitu té polní komunitní zahrady. No a vlastně v Jinonicích máme takové 2 části, na té druhé části tam se věnujeme takovému pěstování víc na prodej, nebo i teda pro nás, jako že se tím chceme samozřejmě živit, aby jsme byli vlastně soběstační, ale snažíme se toho vypěstovat i víc, aby jsme měli z těch výpěstků nějaký příjem a ten projekt, vlastně ta farma, by jsme mohli říct, tak byla nějakým způsobem soběstačná a nezávislá na nějakých třeba externích dotacích. No a nevím, jaký mám čas, už 4 minuty. A vlastně teďka naším nejnovějším místem, tak tohle ještě vlastně z Jinonic, kde nám krásně rostou takhle bezzávlahově, ať už rajčata nebo jiné věci. A teďka vlastně aktuálně řešíme 3. lokalitu, to řešíme a hlavně řeším teda v posledních týdnech, kde jsme od magistrátu, bylo v nějaký výběrový řízení na většinu magistrátních polí, tak jsme se přihlásili, získali jsme 20 hektarů v Letňanech, kde chceme vlastně zase dělat to, co děláme na těch už předchozích lokalitách, umožnit vlastně lidem z Prahy, takže kdybyste někdo měl zájem si zkusit, vlastně většina lidí z Prahy třeba ty zkušenosti ani nemá, tak na 100 metrech nebo 1000 metrech si pěstovat ať už brambory nebo cokoliv jiného, tak se můžete
přijít zapojit, těch políček tam bude určitě spoustu, je to skvěle dostupný i co se týká dopravy, je to hnedka před východem z metra. Takže tohle je teďka dobrodružství, který nás čeká, kde chceme, a hlavně i chci určitě dokázat, že ten koncept městského pěstování funguje a že ta Praha vlastně, to naše město, může být, i co se týká potravin, třeba více soběstačné, než je v tuhle chvíli, a na těch plochách vlastně zemědělských můžeme pěstovat více pro naši spotřebu. A vlastně, že i lidi, kteří o to mají zájem, a vlastně ta zkušenost je taková, že máme o to zájem, tak že se můžou do tohohle procesu zapojit, ať už jako hobby pěstitelé, anebo třeba se to stane jednou i zaměstnáním pro někoho. Tak 6 minut. Podporuje nás magistrát určitě, vlastně všechny pozemky jsou magistrátní a podporují nás i vlastně formou nějakých grantů. A co bych ještě tady z těch věcí, co jsem neřekl, trpíme tím, že to prostě, že to neumíme, nikdo z nás podle mě není, nebo většina z nějaký zemědělské rodiny, takže se všechno učíme víceméně znova, tak určitě bychom potřebovali, ale to sbíráme prostě postupně, nějaký znalosti, a tím ještě můžu zmínit vlastně to, co nám pomáhá, tak je projekt Farmářská škola, jehož jsem já i vlastně student, a několik vlastně studentů spolupracuje i na těch jednotlivých lokalitách a vlastně se tam učí, jak pěstovat. Tak to by mohlo asi stačit. Tak díky, že jste se tak sám hlídal zodpovědně. A teď už se přesuneme do Nuslí. Tak já poprosím Petra Stadlera se spolku Probuďme Nusle. Dobrý den, Petr Stadler ze spolku Probuďme Nusle. Já se tady s dovolením budu dívat trochu do svých poznámek, abych na něco nezapomněl, to by mě fakt hrozně mrzelo. Jenom jsem si uvědomil ještě na úvod, když jsem poslouchal ty předchozí prezentace, tak já jsem možná vnesu takový jako trošku víc problematizující prvek. Uvidíme. Tohle ještě není moje. Tak tohle to ještě taky není ono. Tohle je vnitroblok Mečislavova, to je naše komunitní zahrada, která vznikla v roce 2016 a kolem ní se sformoval náš spolek Probuďme Nusle. Původně to byla jenom nějaká mini komunita lidí zaměřená na údržbu zahrady, nicméně od té doby jsme rozšířili záběr na desítky projektů. Jenom tak pro představu, my ročně pořádáme asi tak jako 40 akcí a vedle toho máme ještě další projekty a iniciativy, takže ta dnešní výseč, o které budu mluvit, je vlastně jenom úplný zlomek těch našich aktivit. K té zahradě jenom krátce, protože zahrada už tady byla. Loni se nám povedlo rozšířit naši zahradu na dvojnásobek. Máme tam asi 30 pěstitelů, desítky lidí, kteří tam chodí kompostovat, a pořádáme pravidelné brigády a využíváme granty. Pořádáme tam i různé kulturní a komunitní akce, jak to můžete vidět. Druhá fotka, kterou jsem si nazval jako kapitola Údržba zeleně. Jenom ještě chci na začátek předeslat, my působíme na městské části Praha 4 a já tady otevřeně řeknu aspoň teda svůj názor, že Praha 4 je bohužel tak jako proslulá svým šlendriánem a dlouhé roky vlastně funguje na bázi takového jako flikování všeho toho nejhoršího, takže to, co nám chybí, je to, že často prostě bojujeme s neochotou a s nezájmem. My jsme začínali s nějakým street gardeningem v parku Jezerka, to je ta fotka, větší fotka nahoře, kde jsme v roce 2019 a 2020 udělali dva pokusy osázet tamní takové podivné retardéry, ale bohužel ty záhony moc neunesly tamní velkou frekvenci lidí a městská část nám s tou údržbou taky moc nepomáhala, takže tam jsme se potom rozhodli nepokračovat. Líp to dopadlo v Bartoškově ulici u Vršovického nádraží, to je ta dolní větší fotka, kde byl roky takový odpudivý psí záchod a my jsme ho v roce 2020 při takové obří 4-hodinové brigádě o asi 30 lidech proměnili v takzvaný
my tomu říkáme největší nuselský komunitní záhon. A od té doby tam vlastně pořádáme pravidelné brigády a záhonu se dodnes poměrně dobře daří. Zároveň součástí našeho působení je nějaký jako dohled nad tou naší samosprávou. Jeden příklad je zelenina Nuselské, to je ta horní menší fotka. V roce 2018 na Nuselské proběhla velká rekonstrukce, která se celkem povedla, ale z hlediska zeleně to byla taková jako promarněná příležitost, protože kvůli sítím se tam nedodaly prakticky žádné nové stromy. Takže my teď bojujeme aspoň za ty stávající. Bohužel jsme tam zažívali opět několik let absolutního šlendriánu, kdy sazenice několikrát za sebou uhynuly, ale my jsme tam po letech tlaku a po nějakých jako změnách v TSK se nám vlastně podařilo prosadit lepší péči a od letoška už to celkem funguje. Samostatná kapitola je potom údržba zeleně ze strany městské části naší Prahy 4. Tam vlastně, to je ta dolní fotka, na ní vidíte kus takové nově vysázené aleje a aktuálně tam bohužel zahynulo 9 sazenic z 12. Já jsem vlastně před 10 dny to interpeloval na našem zastupitelstvu. Tak. Tohle to je takzvaný křesomyslův hájíček. S tímhletím projektem my jsme vyhráli pilotní ročník participativního rozpočtu na Praze 4, ale bohužel realizace projektů u nás spočívá právě na libovůli jednoho vrchního úředníka, takže navzdory našemu trvalému tlaku si ten projekt vlastně on udělal úplně jinak. A bez podstaty toho projektu, což měla být ta obří skluzavka. Nicméně my se to snažíme brát pozitivně a prosadili jsme vlastně vznik nového parčíku a průběžně tam pokračujeme v úsilí o jeho další kultivaci. A zároveň tam podáváme další podněty do participativního rozpočtu a Praha 4 nám je už teď bohužel důsledně vyřazuje. Tak a to je moje poslední koláž. Umísťujeme vyvýšené záhony do ulic. V roce 2021 jsme začali budovat takzvanou Nuselskou náves, kdy jsme revitalizovali takový bezútěšný asfaltový plácek nad parkem Jezerka. Garantem a správcem toho projektu jsem vlastně já, protože ho mám přímo pod okny. A tenhle projekt vlastně, myslím, že dobře ilustruje jeden z důvodů, proč to v Praze vypadá tak, jak to vypadá. Takže my jsme si na ten projekt museli obstarat strašnou spoustu razítek a k jeho realizaci musíme si pronajímat 7 metrů čtverečních chodníků za 5 000 ročně. A navíc to vyjednávání povolení trvalo neuvěřitelných 29 měsíců neustálých urgencí. A takže ten projekt vlastně fungoval 2 roky pirátsky, protože my jsme ho z grantových důvodů museli realizovat dřív. Každopádně my se nenecháváme odradit a letos projekt Nuselské květinače, jak tohle to nazýváme, tak rozšíříme jen takzvané náměstíčko u křížku, to je ta vizualizace na té levé dolní fotce a ten chceme realizovat do konce roku, něco podobného, jako vidíte na té vizualizaci. Tenhle ten projekt vzniká zase za úplně jiných okolností, ale je to v podstatě stejně komplikované, takže, ale o tom zase asi až jindy. To je za mě asi všechno. Díky. Moc děkujeme a teď už je na řadě Petr Kala ze spolku Proti plotu. Dobrý den, já jsem Petr Kala, jsem ze spolku Proti plotu a reprezentuji tady spolek a vlastně obyvatele Troja Bohnic. Když slyším všechny tady ty krásné prezentace, tak se skoro stydím to pustit, ale ten důvod je takový, že Praha Troja je krásná zelená oblast, kterou vlastně navštěvují návštěvníci z celé Prahy. A zároveň je to teda velmi atraktivní lokalita pro miliardáře developery. Takže my jsme, když bych to vzal od začátku, chtěl bych vlastně, abyste vlastně viděli ten styl, jakým způsobem z obyvatel, kteří nemají vůbec povědomí o ničem, co je zastupitelstvo, rada, stavební úřad nebo nějaká architektura, tak dokážou během chvilky se naučit všechny ty věci.
A dostat se na úroveň, že dneska poučují úředníky, strčí do kapsy celý magistrátní odbory a soudy nám dávají za pravdu. Takže pojďme se na to podívat spolu. Je to moje prezentace, ta první, takže něco jsem tam připravoval. Vznikli jsme v roce 2011, kdy vlastně botanická zahrada oplotila lesopark s vyhlídkou a byla tam umístěna cedule, že vlastně ta expozice je pouze dočasná a nemusíme se obávat. A to místo vlastně zůstane volně přístupný. Jak se ukázalo samozřejmě, tak to pravda nebyla. Takže já jsem na jedné vycházce narazil frňákem do toho nosu a to mě ta fakt naštvalo. Takže přesto, že dělám logistice a nevím o environmentálních věcech a dalších věcech vůbec nic, tak vlastně člověk oslovil další aktivní obyvatele z okolí, kteří se do toho pustili společně se mnou a dali jsme se teda do práce. Ten plot se nám tam opravdu nelíbil, proto teda se jmenuji proti plotu. Dneska už je to blbý název, ale v té době to bylo trefný, takže pojďme se na to podívat. Podařilo se nám teda vlastně během velmi krátké doby udělat první demonstraci asi v České republice za celou historii proti botanické zahradě, které se teda zúčastnilo 450 obyvatel z Troja z Bohnic. A bylo to teda kvůli tomu plotu, co nám tam skutečně vadil, nejen, že ten plot tam vadil průchodnosti, která je tam historicky dána v tom území, ale zároveň tam docházelo k plošnímu kácení. Plošnímu kácení, aby se uvolnily expozice pro nové bylinky a kytičky, což prostě bylo pro nás nepochopitelné. Zjistili jsme vlastně, že petice je velmi dobrý nástroj v té době, 2011, takže jsme zároveň vytvořili petici, kterou podepsalo v té době asi 8,5 tisíce obyvatel, byla ta papírová, a i během toho pochodu jsme získávali podpisy od návštěvníků botanické zahrady za plotem, takže tady vlastně tady taková stylová fotka, která vystihuje tu naši situaci, poněkud zoufalou, ale no, snažili jsme se. Přestože, asi řeknu to takhle, nebyli jsme žádný spolek, byla jsme iniciativa skutečně aktivních obyvatel, kteří se do toho pustili ve svém volném čase, to znamená po nocích, po večerech, jako většina z vás. Problémy tady těch obyvatel a spolků je medializace, že vlastně vy nemáte vůbec možnost, jak se dostat do podvědomí těch obyvatel dalších, protože samozřejmě PR články se zaplatí městská část přes ČTK a další a vy jako obyvatele, pokud jste proti tomu proudu, tak vás nikdo nechce poslouchat. To znamená, přesto se vám podařilo získat mediální pozornost jak Českého rozhlasu, tak dalších, což bylo velmi zásadní a byl to první krok k tomu, jak tady už bylo řečeno Anou z Arniky, pokud proti něčemu bojujete, tak je vždycky podstatný a důležitý přijít s nějakou alternativou. Teda co bychom si přáli a zároveň co je reálný. Což je velmi důležitá a podstatná věc, protože samozřejmě jsou věci, které jsou prostě nereální. Přestože obyvatele by si to přáli a člověk to musí nějakým způsobem akceptovat. To bylo poněkud nešťastný. Vlastně v botanické zahradě tam probíhala výsadba stromů, pan Svirák, takže jsme přilezli plot a byla tam ta spousta kamer, což byl ten cíl. Nevěděli jsme, že to byla nějaká pětní akce, což teda se ukázal později jako úplně nevhodný. Nicméně s panem Svirákem jsme od té doby v kontaktu a musím říct, že to je ta velmi sympatický a fakt přátelský člověk, který nám pomohl a přestože nás odtamtud ochranka vyváděla, tak se nám zastal a předali jsme knížku Stroje historickou a dostali jsme se do podvědomí. Ale samozřejmě to nestačí. Je potřeba vlastně začít jednat. Takže přesto, že jsme obyvatele bez jakýkoliv praxe, oslovili jsme vedení botanické zahrady a sedli jsme si nad nimi vlastně i s architekty z architektonického studia AND, který vytváří generál botanické zahrady, jakým způsobem by to mohlo být vyřešeno. Když to zkrátím, podařilo se nám, samozřejmě ještě bych zmínil velmi podstatnou věc, městská část Praha 8 samozřejmě obyvatel nepodpořila. Ta byla proti nám a nechtěla se s námi o tom vůbec bavit. To znamená, vystoupili jsme na zastupitelstvu hlavního města Prahy, kde se nám teda podařilo zastupitele přesvědčit a výsledkem bylo vybudování 3 samoobslužných vstupů, tím jsme vyřešili průchodnost, omezení kácení, tím jsme zachránili les
A poslední věc byly sousedské pernamentky. To znamená, obyvatelé Stroje a Bohnic měli vstup za symbolickou korunu. Dneska jsme to tam už zvedli, ale pořád je to přínosný pro všechny strany. Musím se přiznat, že jak jsem bojoval proti plotu, tak zpětně musím říct, že ten plot je báječný a jsem za ní rád. Protože a jelikož vlastně ten plot v té Troji je dneska jedinou ochranou proti tomu, aby ty developeři to cenné území přírodního parku celý nezastavili. A i když jsou to nezastavitelné plochy, tak věřte tomu, že to jde a velmi snadno za pomoci politiku magistrátu. Tohle už se přesuneme do roku 2016. V tu dobu jsem ani netušil, že budeme ještě existovat. To byla jednorázová akce, to proti plotu, ale ukázalo se, že jsme získali zkušenosti, kontakty na politiky, získali jsme spolupracovníky z řad architektů a dalších. A samozřejmě ty obyvatelé, když zjistili, že v přírodním parku ve vzrostlém dubovém lese by mělo vzniknout ekocentrum s parkovištěm, barem a restaurací, tak se samozřejmě obrátili na nás, protože jsme viděli, že jsme uspěli už tenkrát a chtěli poradit, co s tím můžeme dělat. Takže jsme se do nich pustili, to jsou milionáři z Teplic, to byla ještě malá, nízká, abych řekl, nízký protivník. Nicméně na ně jsme se aspoň naučili, jak postupovat. To znamená, udělali jsme při veřejném představení toho projektu v rámci EIA, jsme udělali demonstraci, tam už se to podařilo dostat televizi. Druhá věc, našli jsme v tom projektu velkou řadu chyb. To znamená, zpracovali jsme chyby, připomínky do EIA, rozdistribovali to obyvatelům a podařilo se nám teda, se taky omlouvám, zrušit podatelnou ministerstva životního prostředí, která skolabovala, které tam přišlo 780 stanovisek nesouhlasných a zdiskreditovaní investoři, kteří teda byli v tu chvíli na tom docela bídně, tak jsme jim podali natácku s prostředkou nabídku hlavní města Prahy a ten pozemek vykoupil za 22 milionů od nich, takže vlastně spokojenost na všech stranách a ten les, přírodní park, zůstal zachován. Já vás jenom musím zase přerušit, že už zase přetékáme, tak když je to strašně zajímavý, tak... Ten kolega přede mnou měl o 4 minuty, tak jestli si můžu vzít jeho minuty. No, mělo by to být na dotazy, ale tak rád. Jenom pozorňuji. A děkuju. A ještě jednu věc, a to je velmi podstatný. Vlastně obyvatelé i dřív byli třeba proti těm věcem, protože co si jdem povídat, sídliště Bohnice, to jsou paneláky. To není nic zajímavého. To, co je tam cený, je ta okolní zeleň, kterou vlastně tenkrát architekt Havránek tam navrh a zůstala tam do dnešních dnů a přírodní park samozřejmě. Takže ty obyvatelé se začali zajímat, začali se ptát, třeba tam vpravo je pan Vilgus ze strany zelených, který se k nám připojil a začali zajímat ten projekt a další věci. A vlastně zjistili jsme, že to jde. To znamená, když pak přišel miliardář další, to už byl vyšší level, to byl ta miliardář pan Třešňák z Teplic, taky z Teplic, tak ten teda přišel s nápadem, jak už jste tam zahlídli, já jsem to zavrátil ještě zpátky, přišel s výstavou obchodního domu Kaufland naproti vstupu do botanické zahrady. To, co samozřejmě bylo první, co jsme udělali, tak byl dotazníkový průzkum, jelikož jsme chtěli znát názor obyvatel, aby jsme si udělali pohled a názor, vlastně, jak se k tomu vůbec máme postavit. Takže v 1100 domácnostech jsme udělali dotazníkový průzkum, z kterého vyplnulo jasně, že 97% obyvatel si tam žádný obchodní dům nepřeje, že tam dostatek obchodních jednotek a s ohledem na to, že tam měl být výjezd z parkoviště z 1 200 000 průjezdů každý rok, tak to nebylo úplně šetrné. Takže jsme se do toho pustili. První projekt v EI jsme dostali do EI, takže tam byl posuzovaný, byl jsme ten do koše. Pak přišel investor za 3 roky s přepracovaným projektem, podle nás už uplatili politiky, ale to teď říkat nebudeme. Přesto mu to bylo předplatný, takže i ten druhý projekt jsme dostali do EIA. Nicméně tam to bylo trochu složitější, jelikož magistrát zamítl všechny připomínky, 1700 připomínek od obyvatel a řekneme to asi takhle, popřeli ty svý vlastní z předchozí EIA. Takže jsme se obrátili na ministerstvo životního prostředí, které nám dalo za pravdu a ten projekt je nejspíš mrtvý. A takhle ještě vlastně vypadal v první počátky, kdy jsme se teda pustili do toho dotazníkového šetření, aby v každém domě SV tam byla schránka, poznali jsme, co ty obyvatel si přejí. Tady byl výsledek, to znamená, samozřejmě, obyvatelé by se vždycky přáli, aby tam byl park, ale jsme realisté a víme, že ten pozemek, když někdo koupí za 70 milionů, tak je asi nereálný, aby tam zůstal park. To znamená,
volba, kterou ty obyvatele reflektují, je nízký bytový domy s nějakou přidanou hodnotou, jako je domov seniorů, školka a tak dále, co opravdu v těch bodnicích chybí. Tady jsme s kolegou navštívili i centrálu Kauflandu, aby jsme zjistili jejich názor, tak se nám tam smáli. Samozřejmě, jak říká Gandhi, nejdřív se vám smějou, ignorují vás, potom s váma bojujou a nakonec vyhrajete. Takže tam, když jsme jim teda řekli, že jsme i v knížce environmentální výchovy na třech stránkách, tak zpozornili, ale stejně si mysleli svoje. Ve finále se ukázalo, že teda narazili po první životě. Ať miliardář, tak Kaufland vlastně nebyl schopný s tím nic udělat. Tady je pan Třešňák z Teplic, je to velmi kontroverzní postava, která vlastně je velmi úzce spjatá s bývalým prezidentem Zemanem a dalšími. Takže ta kauza ještě pořád žije, objevili jsme tam další věci, tam u nás byli reportéři před rokem ohledně podvodu pražského arcibiskupství, takže jsme teď posílili nějaké podklady na nejvyšší státní zastupitelství. Já musím zase urgovat, že vám, jasně, se vám chvílí ten vypůjčený čas teďka. Tak půjčím ještě s někoho dalšího, jestli můžu. Jenom ještě bych řekl, 12 000 podpisů petice, papírový, žádný elektronický. Podařilo se nám získat i nesouhlasné stanoviska všech institucí, ať už botanické zahrady, zoologické zahrady, IPRu, městských částí. Ale stejně to bylo velmi složitý s ohledem na to, že vlastně petici hlavní město Praha vůbec neprojednalo, přestože mělo. A odpověď pana Hlaváčka byla něco ve smyslu, že územní plán to umožňuje a obchodní dům tam nabídne nový pracovní místa. Takže s tím jsme se tady rozhodně nesmířili. A tady jenom malý výčet těch, kteří nás podpořili. A musím teda říct, paní Zátovka už nežije, ale byla vynikající. A jsou tam i další, teda, takže to přeskočíme. A tohle je vlastně druhá veřejná prezentace záměru. Říkám veřejná, alebo neveřejná, protože v časopise Osmička, který zval obyvatel vlastně do kempu, tak ten odkaz byl samozřejmě špatný. Telefonní číslo tam bylo uvedené, tak neexistovalo. A četli tam akorát dopisy, které si sami napsali hoši. Takže to nemělo žádný efekt. Tak ještě bych vám chtěl ukázat jednu zajímavou věc a už budu končit, slibuju. To jsem říkal, když jsem přišel. A už mi padej sněnkalo, to jsem dneska nestih oběd. Takže jenom, abyste viděli, jakým způsobem městská část Praha 8 komunikuje a informuje s obyvatele. A to je vlastně tenhle způsob. Nevím, kdo zná Prahu 8 velmi dobře, ale vlastně tam vidíte přírodní park a v popředí je šutka. Ta se stavila asi 27 let, ale už stojí. Takže vlastně přišli s tím, že na stadionu Šutka vznikne nový venkovní plavecký bazén, což je skvělá zpráva. Ovšem, jestli vás zajímá, jak ten projekt vypadá ve skutečnosti a jak ho městská část Tichosti s investorama z Landy, což je třeba známa s Lubočkem, s kauzou, už dva roky připravovala předtím, tak vypadá takhle samozřejmě. Je tam nějakých 24 domů administrativních. A problém je ten, že vlastně oni dokáží krok za krokem ten projekt protlačit, protože obyvatelé o tom zaprvé neví, což třeba my jako spolek dneska proti plotu vyplním tu mezeru informační, to vákuum, a pomocí letáků, Facebooku a našich článek ty obyvatele informujeme, což je velmi podstatný. Ty obyvatele by se spojili a chtěli by napsat připomínky, ale když o tom neví, tak ty lhůty, které jsou dané stavebním úřadem, tak samozřejmě promeškají. Takže v tomhle je to velmi pak složitý. A tady ještě teda veřejné projednání záměru změny územního plánu v kempu. Tam bych teda chtěl poděkovat tady Aničce z Arniky, kdy vlastně se ukázalo, že ty úředníci mají naučenou nějakou verzi, kterou oni prostě tam prezentují, mluví jako já teďkon tady, ale víceméně o tom nic neví. A když se na ně obrátíte s jakýmkoliv konkrétním dotazem, tak vlastně oni neví. A řeknou, napište si, zeptejte se, my nevíme. A v tomhle případě to bylo až tak tragický, kdy vlastně na kameru přiznali, že ani s tím, oni ani s tím projektem nesouhlasí. Ale protože politici z magistrátu si to přejí, tak prostě to protlačují. Takže je to i na kamerovém záznamu, kde to vlastně přiznali. Takže pak nezbývá, než obyvatelům se opravdu vždycky spojit. A my jsme takový ten v Praze troj, v Bohnicích a dneska teda díky těm zkušenostem už pomáháme dalším spolkům, aby dokázali vlastně vzdorovat těm investorům
a nacházeli vlastně nějakou společnou cestu. Děkuji za pozornost, je to jenom opravdu malý výčet toho, co dneska děláme. Já jsem byl včera s dětským domovem, což je taky další aktivita, který se snažíme, jakoby, ta ochrana zeleně je velmi fajn, ale je to, jak vidíte, velmi náročný s ohledem na ty boje, takže aspoň se snažíme něco nabídnout. Děkuji. Pak moc díky, tam máte tam webové stránky, takže určitě každý si může... Když vás to bude zajímat, ale podíl. Je tam těch článků hrozně moc, to ani nečtete. Děkuji. Moc děkujeme a je na řadě Miluše Kozlíčková z Rethink Architecture. Tak já se jmenuji Miluše Kozlíčková a jsem tady dneska za tým Rethink Architecture. Vlastně my jsme organizace, nejsme spolek, jsme zapsaný ústav a jiný jsme hlavně jakoby v tom, jsme tady teď poslouchali spoustu krásných příkladů té práce v terénu na těch jednotlivých čtvrtích. A my jsme spíš jakoby v té teoretické rovině a pohybujeme se hodně v těch přednáškových místnostech a v debatách uvnitř, takže já bohužel nemám úplně fotky našich realizací nebo naší aktivity venku, tak vám představím, tohle je naše vize, ale nejsme samozřejmě autoři. Jsou to, tady jsou vlastně čtyři příklady nějakých udržitelných řešení, který my jakoby podporujeme. Cílem Rethink Architecture je tvoření udržitelných budov, měst, čtvrtí, veřejných prostranství, tak, aby se stala normou nejenom v Praze, ale v České republice a ideálně po celém světě. Tady zrovna ty čtyři příklady jsou převážně z České republiky, vlevo nahoře vidíte vnitrobloky, ty jsou přímo v Praze, vlevo dole je vlastně novostavba, je to výrobní hala, živá zelená hala, první v České republice od společnosti Likos, Likovo je u Slavkova Brno, u Brna. Vpravo nahoře vidíte vlastně rekonstruovaný dům, takže byl postavený nový dům v ruině od studia Ora. A vpravo dole je vlastně udržitelná čtvrť ve Freiburgu, Vauban. A ukazují tady tyhle čtyři příklady, že vlastně to udržitelné řešení spousta lidí si představí, když se řekne udržitelná architektura, tak si představí nějaký supermoderní budovy, nebo možná typicky, co vidíte vlevo dole, tu zelenou budovu porostlou vlastně zelenou fasádou, ale udržitelnost je vlastně pro nás, má tři pilíře a není to jenom ta environmentální část, ale je to i ta vlastně sociální, to, co my jsme tady slyšeli v těch předchozích vstupech, že jde o tu komunitu, jde o to, aby ta architektura byla přátelská k lidem, aby mohli, aby tam vznikala sounáležitost, aby lidi se pečovali o ty svoje místa, kde žijou a dělali je lepší. A což je i vlastně naše mise, my se snažíme, nebo snažíme, naším cílem je inspirovat, vzdělávat a propojovat architekty, odborníky ve stavebnictví, i ty developery nějakým způsobem jim vzdělávat a posouvat k těm udržitelným řešením a vlastně propojovat je s investory. Pak dál představím, tohle je náš tým. My právě nefungujeme bohužel v těch krásných komunitních zahradách venku, nejčastěji se potkáváme online, protože jsme z různých částí republiky, máme tam lidi v Praze, v Brně, v Plzni, já jsem z Luk pod Medníkem, taky se tam řeším svoje aktivistické nějaké věci kolem D3 a tak, takže rozumím všem tady frustracím a že ta cesta je i jakoby v těch bojích, ale my za Rethink Architecture se snažíme o tu systémovou změnu, pokud možno nějakou spoluprácí. Nejčastěji tedy vzděláváme a to tak, že pořádáme různé přednášky ve spolupráci s Institutem plánování a rozvoje v KAMPu, v Centru architektury a plánování města Prahy. Dále děláme semináře s Českou komorou architektů, publikujeme e-booky, poskytujeme podklady vlastně jakoby státní správě. Teď vznikla příručka pod
státním fondem podnikání podpory investic, která bude vlastně jakoby příručka pro starosty, aby dokázali ty udržitelné řešení nějakým způsobem aplikovat v těch svých obcích, aby vůbec věděli, jaký jsou ty možnosti. Tohle je fotka teda zvenku, jedna z mála, kdy se dostaneme do terénu, a to je z exkurze z kampusu Radlická. Je to vlastně budova komerční banky ČSOB a je postavená v roce 2016, takže už jí bude 10 let. A vlastně my jsme tam měli, teďko jsme zahajovali velký vzdělávací 10-týdenní program Rethink Academy právě pro odborníky ve stavebnictví, a v těch exkurzích jim ukazujeme vlastně, co oni v těch svých projektech můžou aplikovat, a nejlíp je vlastně vzdělávat tím zážitkem a tím, že to můžou na vlastní oči vidět a vlastně zažít si to, jak ta budova může být jiná, jak může pracovat se světlem, jak může zachytávat dešťovou vodu, jak může ochlazovat okolní prostor tím, že má třeba zelenou střechu, zelenou fasádu, a celkově, že je to příjemnější místo pro práci, pro život, než klasický prostě open space. A pak to, co ještě děláme, je, že se snažíme dávat vlastně nástroje a pomáhat třeba právě architektům tím, že vytvořili jsme takzvaný checklist udržitelné architektury, má 10 bodů a zahrnuje vlastně 10 různých oblastí té udržitelnosti. Tohle je zrovna fotka z ateliéru Tečka architektonického, který ho mají takhle vyvěšený na zdi. A je to vlastně taková pomůcka nebo nástroj, podle kterého si můžete vyhodnotit svůj projekt jakoby z pohledu té udržitelnosti. My jsme na základě toho třeba udělali audit několika projektů i v Praze, třeba návrhu hlavního nádraží nového, anebo teďko připravovaného Václaváku. A je to prostě taková dobrá pomůcka a nástroj i jako praktická pro architekty a stavaře a odborníky. Tak a to je za mě asi všechno. Já děkuju za pozornost. Díky, a předposlední prezentaci bude mít Monika Domincová ze spolku Rokytka žije. Tak poprosila jsem kolegu. Já nakonec jsem se rozhodla, že nebudu používat počítač. Potom všem. Já jsem teda Monika Domincová, přijíždím z Prahy 9 a rozhodla jsem se, že nebudu používat počítač, protože těch slajdů už bylo hodně. A hlavně jsem po vyslechnutí všech těch prezentací zjistila, že bych vlastně mohla jenom zopakovat úplně všechno znova. A já i děkuju tady některým kolegům, kteří nás podporují, protože tam se nám už podařilo navázat spolupráci. A vlastně jsem chtěla jenom říct, že to nejhezčí, co bych teď tady chtěla vypíchnout, je to, že tady vůbec jsme. A děkuju Arnice za to, že vlastně takovýhle setkání zprostředkovává. My jsme mladý spolek, takže nevím, jak moc se tohle děje jako pravidelně. Jsem tu poprvé na takové akci a to sdílení mi přijde jako to nejdůležitější, co by se mělo dít. Takže za to děkuju. Jo, každopádně, dobře, jeden obrázek tu mám, ale jiný nepoužiju. Já jsem si vzala s sebou územní plán, ale ono to jako není úplně důležitý přečíst, jo, ale tohle je vlastně naše čtvrť. A ta čtvrť vzniká úplně z nuly. Je to, jestli znáte metro Kolbenova, nebo třeba Pragovku, nebo nevím, co byste třeba mohli si Teslu, co by tam ještě mohlo být. O2 Arena je vlastně takhle na kraji. A ta celá ta čtvrť, kterou tady vidíte, to je územní plán, který je z roku 2000. A na základě tady těch barevných kostiček, které vlastně vůbec nic neříkají, tak se staví za mnoho miliard, ani neodhaduju, za kolik set miliard čtvrť, kde vlastně neexistují žádná pravidla, kromě teda zákona nebo nějakých základních předpisů, jenom tyhle ty barvičky. Co je na nich ještě zajímavé, je to, že se ty barvičky a ty písmenka a čísla a koeficienty naprosto volně mění. Vůbec nestíháme ani sledovat, jak se mění, na to, že ještě, aby jsme to ovlivňovali nebo měnili, protože to je desítky, stovky změn, které se za těch, já nevím, asi 20 let, co se to staví, děje. A já jsem vlastně takový počátek něčeho nového, protože nevím, jestli je to dobře vidět, ale já teď ukážu jedno místo. To zelené.
To je vlastně park zahrádky, jestli jste náhodou nezachytili. A to je to, co vlastně spustilo vznik našeho spolku. Já bydlím těsně vedle toho parku, přistěhovala jsem se v roce 2008 a jsem v podstatě senior, jsem starousedlík a jsem jeden z prvních obyvatel té čtvrti. Starší lidi tam moc nemáme. Nejvíc je tam teď dětí 0 až 5 a tak přiměřeně starých rodičů. Takže jsem opravdu jako rychle se dostala do kategorie seniorů. A já jsem bydlela vedle tady toho zeleného flíčku a zjistila jsem asi v roce 2019, že jeden z developerů, kterých je tam jako desítky, se rozhodl kousíček zahrádkářské osady, která tam vlastně byla. Tady vidíte i její fotku. Já jsem vlastně ten oranžový baráček vlevo. A to zelený předtím, to byly vlastně zahrádky, které ještě v té době fungovaly. A to vpravo tam mělo vzniknout. Nešlo až tolik o to, že určitě byty jsou potřeba. To je taková jako fráze pana Hlaváčka, kterou rád opakuje. Ale my tam máme asi 300 hektarů, na kterých se dá stavět. Jo. Tam má být 50 tisíc lidí. Takže ten park je to jediný, co tam máme jako zeleň. A jsou to bývalé vlastně zahrádkářské osady. A zastavět tuhle jedinou úrodnou půdu bylo prostě zvěrstvo. To se jako nedalo prostě přijmout. Takže naše iniciativa vlastně vzniká sice na takovém malinkém pozemku, ale bylo to už tak absurdní a tak jako příliš, takový ten přeteklý pohár, že jsme se všichni jako zvedli všech z těch židlí a vzedmuli jsme se. A vlastně za těch 3-4 roky si je to, tak jsme z ničeho ve čtvrti, kde se nikdo neznal a nic tam jako nebylo, protože to fakt je jako polovina ještě furt brownfield. Se vytvořila vlastně jako nová komunita, něco nového vzniklo. A vlastně to zlý bylo k něčemu dobrý. Takže já jsem tady dneska jako nějaký zakladatel toho spolku Rokytka žije. Ale tady ten příběh byl vlastně takovým impulzem, kdy jsme začali se stýkat, začali jsme hledat všechny ty metody, co tady kolegové popisovali. Dostali jsme spoustu tipů od protiplotu, od kobylis. Ptali jsme se, Arnika nám pomáhala neskutečně. Bez té pomoci bychom se vůbec nehnuli. A asi bych vypíchla to, co nám nejvíc pomohlo v tom, že nakonec dneska to vypadá. Nechci to jako měla bych tady tlouct na dřevo. Ale vypadá to, že to zachráníme, přestože já, když jsem začínala s tou aktivitou, tak mi to nikdo nevěřil. Všichni mi říkali, že to je jako nesmysl, že se mi to nemůže povíst. Vypadá to tady dobře, probíhá teď směna pozemků za jiný pozemek, kde jsme se ujistili, že se nespůsobí něco podobného. Spokojený je dokonce i developer a majitel pozemku, což je Dominikánská církev. A nespůsobili jsme tím zastavením, zdá se, ani žádnou újmu, což byl i náš jako cíl. Tak já musím říct, že vlastně pro mě je to něco jako splněný sen, protože já mám skvělou komunitu, mám úžasný spolek a lidi ve spolku, mám skvělý podporovatele, tady i Aničku. A naučila jsem se neskutečné věci o tom, jak funguje rozvoj v Praze. A můžu potvrdit úplně všechno, co jsem tady slyšela. Úplně všechno, jako opravdu bych byla schopná zopakovat všechno. Nemá to smysl. Ať už jde o nějaký zažít město jinak, komunitní zahrady, kterou bychom si tam přáli, ale i to, jak funguje schvalování nějakých změn a veřejné projednání a změny územního plánu ve veřejném zájmu. Všechno tohle v té čtvrti jako zažíváme. A my se snažíme to pochopit, zjistit, jak to funguje, tak jak tady popisovali kolegové, to je strašně důležitý, proniknout do toho systému a nacházet nějaké cestičky k tomu, aby jsme vlastně mohli docílit zlepšení těch podmínek. A máme tam teda spoustu příkladů, jak se dá dobře i špatně zacházet s klimatem, ale nevím, jestli je stihnu jako vyjmenovat, jak jsem na tom. Protože my jsme vlastně... Tak jenom je chci vyjmenovat. No, já nechci tím jako úplně, protože toho tady bylo hodně, ale tím, že se to nově staví, je to fakt 300 hektarů, je to strašně velký a je to od nuly, tak vlastně to byl obrovský potenciál. Jako 20 let zpátky není zase tak dlouhá doba. A nás asi nejvíc mrzí to, že se to promarnilo. To je asi jako ten zmar je hrozná jako škoda. Na druhou, že to už se nedá vrátit. To byl takový jako vlastně úplně živelný proces, jenom lití betonu. Jo? Tam se nedá ani mluvit o nějaký koncepci, žádná tam není. Nám se podařilo minulý rok, že nám magistrát po těch 20 letech schválil územní studii,
která se teda co nejrychleji, teď oni sami se snaží co nejrychleji schválit, protože vědí, že každým dnem se tam jako leje ten další beton a čím dřív se to zastaví, tím líp. Zastavit to úplně nejde, ale teď v říjnu vlastně to je pro nás jako historický okamžik, když tak pozvu i Aničku nebo kolegy. Měli bychom mít participace nad návrhem té územní studie, která by teoreticky měla tomu vnést nějaký koncept. Takže to je vlastně jedna jako z úspěchů pozitivních. A my doufáme, že mimo jiné se tam právě ukotví to zelené centrum, které je vlastně uprostřed a jsou to ty bývalé zahrádky. A zároveň tam máme jedno široký téma, který by jsem možná se i pak poradila tady s kolegy. Nám se tam děje to, že všechny ty obrovské projekty se rozkouskovávají na malinký kousíčky. Takže vlastně téměř neprobíhá posouzení vlivu na životní prostředí v kumulativních efektech. To jsme si teď uvědomili, jak se tam jako valí jedno přes druhý. Tak vlastně se to teď jako zmírnilo, ty podmínky, oni byly dřív trošku přísnější a stačí už relativně jako velký území na to, aby to vlastně neprocházelo tou EIA. A my bychom rádi docílili toho, je to teda nová myšlenka, nevíme, jestli se nám to povede, aby se vlastně spojily ty projekty jako v jeden celek a aby se posuzovaly, přestože jsou to různí vlastníci a různí projekty a i v různé fázi. To znamená, třeba půlka toho území je teprve ve fázi schvalování změny a půlka toho území už se má stavět. Ale jako celek je tam obrovský dopad právě minimálně na ten biokoridor, který vlastně obklopuje Rokytku, která tam jako vlastně zůstává takovou malou oázou pro těch 50 tisíc lidí. Takže je to takový naše téma, který bychom se potřebovali naučit, kdyby někdo nám mohl poradit, budeme rádi. A to poslední, co bych tady chtěla vypíchnout z pohledu klimatu, my tam vlastně vidíme, že přestože jsou to brownfieldy plný náletů, tak jsou tam jako úžasně vzrostlý stromy, tam jsou jako krásný starý stromy, tam spoustu divoký zeleně, jsou tam jako chráněný druhy. Uprostřed těch starých baráků a rozpadlých továren jsou prostě jako fakt cenný kousky přírody. Ale protože se to nazývá brownfield, tak vlastně neexistuje jako moc snaha to tam chránit. Všechno je to jako bezcenný. A my tam cítíme na tom příkladu tady té čtvrti, že i to, že předěláváte brownfield na moderní čtvrť, znamená jako úpadek toho klimatu nebo mikroklimatu z pohledu té čtvrti. Každá stavba vlastně zhorší to klima té čtvrti. A to teda doufáme, že se nám podaří zvrátit. A vlastně, co bychom minimálně potřebovali, a zase to tady beru, kdyby mi někdo mohl poradit, budu moc ráda, aby se nepřistupovalo k těm územím tak, že revitalizace znamená to, že všechno vykácím, zbourám a vymítím a postavím to úplně od nuly. Protože když my porovnáváme to, jak funguje klimaticky to původní, třeba teď stávající betonárna, tak má menší dopad na klima jako negativní, než to, co tam chtějí postavit. A my vlastně potřebujeme najít argumenty a to je to, na čem teď pracujeme, aby jsme ukázali, že ta nová výstavba je horší než brownfield. To je jako špatně, to je fakt špatně. Takže my jsme vlastně jeden velký brownfield, ale tou novou moderní výstavbou vlastně ztrácíme ten klimatický, jakoby ten pocit, který tam je díky těm starým stromům a ty ve chvíli, když zmizejí, tak je nemáme čím nahradit. Takže i kdybych tady v sále byl kdokoliv, kdo by mi mohl poradit v tomhletom ohledu, ať už je to ta kumulativní EIA, anebo to, jakým způsobem jako chránit tu starou zeleň bezcenou před tou takzvanou revitalizací, tak budu moc ráda. A děkuji vám za pozornost. Díky moc. A teď už je na řadě poslední řečník a tím je Radovan Vrba z Břevnova, ze spolku Union Břevno. Dobrý den, já jsem fotbalista a na Břevnově se 100 let hrál fotbal, který okolo roku 2005 zaniknul. Byly tam vlastně dvě hřiště, jedno Slavoj Břevnov a druhý Téje Břevnov. Byly čestní blízkosti, v roce 1995 zanikl Slavoj z nějakých jako neschodách s tenistama, kde byli společně vlastně pod jedním spolkem. V roce 2005 zaniknul i ten druhý klub, s tím, že ten vlastník těch pozemků pod tím hřištěm to prodal developerovi. A tím vlastně stoletá tradice fotbalu na Břevnově skončila. A nám to bylo líto.
jestli teď můžu možná jenom, jestli, aby jsme věděli, kde se pohybujeme, tak vlastně všichni asi víte, kde je velký Stravský stadion, tak když pojedete od toho stadionu ještě směrem do kopce, směrem na Bílou horu, tak tam je park Ladronka a těsně u toho parku Ladronka jsou tyhle dvě hřiště zaniklý. No a nám to bylo líto, jezdili jsme okolo toho hřišť a tak jsme se sešli s Michalem Chlíkem a s Markem Šálkem v hospodě v roce 2020 a řekli jsme si, že s tím zkusíme něco udělat, protože to jedno hřiště to už jako nenávratně v rukou developera, to s tím už nic neuděláme, ale tohle druhý hřiště bývalého Slavoje Břevnov, tak to ještě furt bylo v majetku magistrátu. My jsme si to teda na jeden den půjčili od magistrátu, posekali jsme tam takhle trávu, tady vidíte, jak to tam vypadalo, postavili jsme tam pípu, elektriku jsme natáhli od pejskařů vedle a udělali jsme nějaký letáky, roznesli jsme po hospodách a po Břevnově a po nějakých spřízněných podnicích a ono tam přišlo 500 lidí. No, takže jsme zjistili, že to asi jako má odezvu a má to nějaký jako smysl v tom dál pokračovat. Takže jsme si to hřiště pronajali od magistrátu nejdřív, následně potom od Prahy 6 a začali jsme tam něco tvořit. No. Takže stály tam takovýhle baráky, to už jsem asi moc daleko, stály tam takovýhle rozbořený baráky, až to nalistuju, tak to tam bude. No, nenalistuju, no nevadí, no prostě jsme tam... Ty baráky bylo potřeba zbourat, protože tady máme baráky rozbitý, vyhořelý. No a to bylo potřeba zbourat, protože tam bydleli bezdomovci a nějaký narkomani a tak. S tím nám zase pomohla ČVUT. Vlastně všichni byli celou dobu jako vstřícní, akorát oni to nechtěli dělat, takže jsme zjistili, že nejlepší, co můžeme udělat, je prostě jim takhle donést projekt a říct, takhle to udělejte. A pak to jde, ale oni nemají tu kapacitu na to vlastně udělat. No, takže to se povedlo zbourat a o rok později, takže v roce 2021 jsme začali s náborem dětí. Přihlásilo se nám zase strašně moc dětí a začali jsme teda na tom hřišti trénovat. Teď bohužel to hřiště zatím nesplňuje žádný kategorie jako pro pořádání oficiálních zápasů, takže hrajeme jenom takový poloprofesionální soutěže, ale vlastně k dnešnímu dni máme 5 týmů přes 100 dětí, který tam dvakrát týdně trénujou. Máme tým dospělých, který nemůžou teda hrát u nás, ale hrajou na Bílý hoře, ale ty už přihlásili oficiální soutěž, což je pro nás takový jako velký milník, že jsme vlastně letos vrátili po 20-letý nebo 25-letý pauze vlastně fotbal na Břevnov. A no a to je za mě asi všechno. Díky moc, díky.